360 stupňové kamery nejsou zatím úplně ty nejpopulárnější zařízení a osobně s nimi nemám ani moc zkušeností. Vlastně prakticky žádné. Ale možná o to větší byl pro mě zážitek používat Insta360 One X. Pár věcí jsem se naučil a hlavně na mě tenhle drobek zapůsobil tak moc, že jsem na něj prostě video udělat musel. Alespoň kratší. Nevím, jestli je to úplně recenze, jelikož vám nedám moc porovnání, ale co, nějak to spolu zvládneme. Takže, za prvé takové menší tipy pro zelenáče, jako jsem já. Pokud chcete natáčet 360 stupňová videa, tak se rychle odnaučte mířit někam kamerou. To zní jednoduše, ale ve skutečnosti to chce celkem ovládání, jelikož musíte věřit kameře, že všechno zabere tak, jak má. A taky, že zabere. One X má dokonce tak dobrý software, že vymaže i selfie tyč z vaší ruky, takže vypadáte pak ve videu trošičku přirozeněji. I když během natáčení pořád pro okolí vypadáte dost hloupě. To nespraví asi nic. Pochopitelně, když jdete třeba někam na výšlap a nechcete, aby tyč zabírala moc místa v batohu, můžete držet kamerku jen tak v ruce, ale tam už samozřejmě software vaši ruku trochu zdeformuje. Druhým varováním je poté microSD karta. Jelikož se tu natáčí ve velké kvalitě, je nutná vážně co možná nejrychlejší karta. Doporučuje se rychlostní třída V30 a výš s maximální kapacitou 128 GB, ale stejně. Prostě co nejrychlejší. Já měl bohužel k dispozici jen starou kartu a tak se mohl natáčet pouze 8-sekundové klipy. Což je napřed, ale co se dá dělat. V každém případě natáčet můžete ve 4K a 50 fps, přednastavená kvalita je pak 5,7K v 30 fps a dokonce je tu i 3K ve 100 fps pro slow motion. A to do toho ještě neberu 18 megapixelové fotky, kdyby náhodou. Kvalitou je na tom kamerka zkrátka skvělé a nabízí mnoho možností. Ale hlavní je 6-ostá stabilizace Flow State. Ta je neuvěřitelná a z menšího porovnání bych řekl, že je i lepší jak u GoPro Hero 7. Pochopitelně, ale není One X tak kompaktní a není pro ní takové množství příslušenství. Na druhou stranu má vespod kamerka standardní závit, který lze snadno našroubovat stejně jako běžný foťák na jakýkoliv stativ, selfie tyč a podobně, což značně rozšiřuje možnosti. Dokonce i ta selfie tyč má stejný vrut, takže můžete i tu někam namontovat navíc. Díky tomu můžete tyč pak montovat na další rukojeti, dělat bláznivá bullet time videa, kamerku lze dát do takové gumové raketky a házet s ní ve zpomaleném čase a podobně. Hrát si můžete do sytosti. Co se mi ale líbí ku podivu nejvíce je aplikace Insta360. Nejenže tu máte díky kabelovému propojení hledáče kamery, takže můžete vidět, co vůbec natáčíte. Je tu také jakási sociální zeď, kde jsou příspěvky ostatních uživatelů, ale meh, to mě moc nezajímá. Je tu také album, kde můžete nahrávat klidně hned do telefonu z kamery, prohlížet si všechny záběry a fotky, můžete se odsud dostat do microSD karty a jsou tu i tutoriály na různé techniky natáčení s kamerkou, které vám takhle asi ukáží mnohem víc možností, než vám já mohu popsat. Krom různých dalších nastavení je tu však hlavně editor, ve kterém si můžete upravovat pohyby kamery a záběry, měnit poměr stran záběru, kamerka může sledovat automaticky nějaký vámi zvolený objekt a držet na něm záběr a tak dále. A pak už jen vyexportujete sestříhané video, přičemž to už nebude speciální 360 stupňové video, které byste dali na YouTube, které hlavně nikde jinde nepřehrajete. Ale prostě jen video. Normální video. Ploché? Však vy víte, prostě video. Dále už jen zmíním, že v balení dostanete spoustu příslušků navíc už takhle, včetně propojovacích kabelů pro telefony s microUSB, USB-C i Lightningem. Nějaké závěrečné srovnání vám asi nedám, jelikož nemám zkušenosti. Ale, byť jsem neměl příležitost vzít kamerku třeba na výlet na kolo a podobně, tak jsem si testování užil a hodně mě udivilo, co všechno tahle věcička umí. Na druhou stranu nejsem úplně se vším spokojený. Tak třeba výjímatelná baterka o kapacitě 1200 mAh vydrží jen maximálně se štěstím 1 hodinu natáčení. Takže kdo chce na výlet dokoupit buď to víc, nebo sebou tahat ještě powerbanku pro dobíjení skrz microUSB. A dále mi vadil také mini display na kameře. Je super, že tu je a mohu dvěma tlačítky pohodlně ovládat všechny režimy a podobně. Ale na sluníčku na něm nejde prakticky vůbec nic vidět. No a pak je tu ještě cena. V Česku One X snadno v obchodech nenajdete, ale cena se na internetu pohybuje mezi 10 až 12 tisíci. A to vážně není málo. Na druhou stranu, GoPro Hero 7 stojí také podobně, ale to je prostě jen akční kamerka. Ze záznamu z One X můžete udělat také prostě jen běžné video, jak jsem říkal, ale vždycky máte i tu možnost v editoru experimentovat díky tomu 360 stupňovému záběru, což by mě osobně lákalo asi víc.
ale já do publika akčních a 360kových kamer nikdy patřit nebudu. Vždyť ani do běhání se nedokopu a zrovna to světu asi na obdiv dávat nemusím. Takže Insta360 One X je za mě super drahá hračka, která za tu cenu ale vážně vesměs v ničem nesklame. Pro kreativce ideální videonástroj. Ale já ji vrátím zpět do krabičky a pošlu zase výrobci bez slzy v oku. Skvělá zkušenost, ale tohle nikdy nevyužiju. A vy? Schválně.